s tou mnou zrnic klasů. Farizeové mu řekli, jak to, že dělají v sobotu, co se nesmí? Odpověděli, nikdy jste nečetli, co udělal David, když měl hlad a neměl co jíst. On i těch, kdo byli s ním, jak za velekněze Abiatara vešel do domu Božího a jedl posvátné chleby, které nesmí jíst nikdo kromě kněží, a dal i těm, kdo ho provázeli, a řekl jim, sobota je učiněna pro člověka a ne člověk pro sobotu. Proto je Syn člověka pánem i nad sobotou. Vešel opět do synagogy a byl tam člověk s odumřelou rukou. Číhali na něj, uzdravili ho v sobotu, aby jej obžalovali. On řekl tomu člověku s odumřelou rukou, staň a pojď doprostřed. Pak se jich zeptal, je dovoleno v sobotu jednat dobře či zlé, život zachránit či utratit? Ale oni mlčeli. Tu se po nich rozhlédl s hněvem, zarmoucen tvrdostí jejich srdce a řekl tomu člověku, zvedni ruku. Zvedli ji a jeho ruka byla zase zdravá. Když farizeové vyšli ven, hned se proti němu z Herodiány umlouvali, že ho zaubí. Posaďte se. V tom Deuteronomiu jsme si četli, že máme dbát na den odpočinku, aby nám byl svatý, jak přikázal Hospodin, náš Bůh. Možná, že si řeknete, to je ale krásný zákon, to je krásné nařízení, že máme jeden den v týdnu odpočívat. Ovšem, podívejte se všude kolem, jestli to někdo dodržuje nebo ne. Jsem vděčný za to, že ve 3 hodiny už tady někdo vedle nepouští cirkulárku, nebo netůruje traktor, či nepouští hlasitou sekačku, když máme bohoslužbu. Řekl bych, že přeci jenom v tu neděli jsou lidé takový trochu ohleduplnější, ale co mají dělat, když jindy nemají čas? Jindy než neděli nemají čas jí sekat. Jindy než neděli nemají čas řezat dříví a jindy než neděli nemají čas budovat traktor. Kdy jindy to mají udělat? A teď byste mohli říct, ale sobota nebo neděle není jako nějaká povinnost, když to nechceme dodržovat. To je pro nás, když chceme. To je taková jako úleva, by někdo mohl říct. Ale není to tam. Ten den opravdu patří Hospodinu. A dřív ty lidé chodili ve svátečních šatech. A já mám na to takovou teorii, že to bylo proto, že v té třeba zemědělské společnosti před 100 lety stávali lidi ve 4:45 ráno a dělali od úsvitu do úmoru a opravdu byli tak znamení, že prostě si v tu neděli odpočinout museli, zatímco dneska máme ty víkendy, tak už se lidé odpočinout třeba v tu sobotu. A v neděli už mají chuť zase makat. No, my ale jako křesťani bychom měli dbát na to, aby jsme aspoň tou prací v neděli někoho nepohoršovali, nebo sebe nepohoršovali. Tak třeba máme pracovníky probační mediační služby v kostelech Pobořanech, kteří by tuze moc rádi chodili v sobotu. Teda v neděli, v sobotu chodí. A v tu neděli je jim prostě sestrami řečeno, sestry Podvořených mají pevnou víru, aby ne, když je nás tam 5,5 a řekli, ne, v neděli se odpočívá. Neděle je den Hospodinův, v neděli se nepracuje, jako u kostela. V židovském hřbitově, který máme ve správě, nebo který pomáháme spravovat židovské obci, také se nemá pracovat v sobotu. Nebo se aspoň snažíme, aby tomu tak nebylo.
byť někdy v nouzi nejvyšší, nejsme ani v tomto svatí. Náš farář, který zde kdysi působil, byl znám tím, že v neděli zásadně nepracoval a dokonce nechal zmoknout i seno. A lidé mu říkali, proč to seno necháváš zmoknout? To je škoda. On říkal, škoda, to je škoda. Neděle je den Hospodinův, já ho prostě světím, protože mi to nařídil Hospodin. V dnešní době, když někdo něco dodržuje opravdu, jak se má a patří, tak je hned fanatik a blázen a nenormální. Žijeme v takové době, kdy dodržujeme z toho zákona jenom to, co se nám hodí, to, co se nám líbí a to, co nechceme, to nedodržujeme, protože jsme liberální. A tak kdyby člověk šel do důsledku, tak si i taková žena musí na neděli navařit, aby v tu neděli opravdu nepracovala, aby měla klid. A když to ta žena nestihne, tak by správně manžel měl pozvat rodinu na nedělní oběd. V ideálním případě. Že ten family day, ten rodinný den má být opravdu o pohodě. Ne, že děti a muž odpočívá a žena dělá. A Hospodin dal odpočinout opravdu všem v té rodině. Dokonce, i kdyby jsme měli, tak otrokyni i otroku. Takže jako tak nějak správně měl dát odpočinout křesťan i svým zaměstnancům v neděli. Pokud se nejedná o službu boží, třeba v církvi se scházíme v neděli, nebo o nějaké nemocnice, nebo pokud nejde o život, tak by mělo být opravdu volno. Ale pokud se někdo rozhodne třeba sám otevřít obchod v neděli, proč ne? My si rádi v neděli třeba nakoupíme, je-li to potřeba, ale správně by měl dát odpočinout zaměstnancům. Měl by tam být sám. V neděli by měly být maximálně malé obchůdky otevřené. No ale je spoustu věcí, které nedodržujeme. A přitom ten zákon, ta neděle je pro naše dobro. Je zajímavé, že ty státní svátky, některé může být otevřeno v hypermarketech, jiné ne. Ale já si pamatuju dobu, kdy v neděli bylo všude zavříno a když jsem byl párkrát v Bavorsku, tak tam také v neděli ráno dopoledne kompletně všechno zavřeno. A lidé si nakoupí v sobotu. Zas takový problém to není, ale pak mají čas a mohou třeba chodit do kostela. Nebo nemohou, měli by chodit do kostela. Podle židovského zákona je dokonce v neděli zakázáno cestovat. A z dobrého důvodu. I ta cesta může bránit účasti v synagoze. A spoustu lidí zde není, zde na bohoslužbě, protože někam jede. Ne, protože jenom v neděli má čas. A nebo obráceně, to si ještě pamatuju u jedné zesnulé sestry, pravidelně včas bohoslužby přišel syn na návštěvu. Protože jindy neměl čas. Ale nebylo to, mami, přijel jsem na bohoslužbu, půjdu s tebou a pak si dáme kafe. Ne. Nám nechoď do toho kostela, já pak musím hned odjet. Jindy čas nemám. A tak je to o tom čase. Jestli máme nebo nemáme čas na Hospodina. Jistě, teď se mnou budete polemizovat, že když spadne do studny kozel, jestli ho mám nechat v neděli utopit nebo vytáhnout. Jistě, že ho každý vytáhne. I v té době Ježíšově by někdo nenechal v neděli utopit dítě nebo kozla nebo kukočku třeba. Tím, že je to práce, a že to je tedy v neděli a že teda pracovat nebudu, takhle to nefungovalo nikdy. Proto Ježíš
vlastně se ničeho nedopustil. Nedopustil se překročení zákona. Ježíš nepřišel na tento svět hřešit. Sám byl bez hříchu a sám dodržel všechno, co po něm Hospodin chtěl, a to tím nejlepším možným způsobem. A ta situace, kdy ten člověk měl odumřelou ruku a kdy ten člověk toužil po tom uzdravení Božím, setká se s živým Pánem Jezu Kristem, tak v té situaci mu tu ruku prostě uzdravil, stejně jako by ten farizeus nebo Herodián nebo Saducej vytáhl toho poselství. Když pojedeme v neděli na návštěvu a budeme svědky autonehody, tak také neřekneme, je nehoda, záchranku nevolám, je neděle. Řekneme, musíme zasahovat, je to naše křesťanská povinnost. Takže zavolám záchranku, poskytneme první pomoc, neděle, a to jsou takové opravdu krajní situace. Základem toho dne odpočinku je světit Hospodina. Co to znamená světit Hospodina? Ten den je svatý a je určený pro Boha. Měli by se ho strávit v kostele, v modlitbách, ve vzájemné lásce a měli byste opravdu odpočívat. Abychom nabrali další síly do toho náročného pracovního týdne, který je tedy pro nás zřejmě náročný, a proto také nám byl ten den dán, aby jsme stejně jako Hospodin odpočinuli. Hospodin totiž sám odpočíval 7. dne, když stvořil svět. Neznamená to, že nadále odpočívá, to ne. Bůh je jistě živý, on nám naslouchá, on tento svět drží ve své moci, svojí boží prozřetelností, on nadále tvoří dokonce Bůh. On v tom světě působí, ale ten den, kdy stvořil všechno živé, odpočinul. Také my pracujeme k slávě Boží a jeden den v týdnu, je to jeden den, odpočíváme. A teď v tom našem jakoby nekatolickém prostředí se z té neděle stal velký svátek. Proto také, když je kněz, sloužíme večeři Páně, ne tedy jenom příležitostně, ale každou neděli. A jak to tak bývá, křty a svatby a všechno se dává jako na neděli. A jakoby to ostatní už nebylo. Pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota. Ale ve skutečnosti bychom měli s Bohem žít celý ten týden a jenom s tím rozdílem, že se musíme nějak živit, nějak pracovat, a tak na ty ranní pobožnosti třeba nebo na majové někdo čas nemá, a je to v pořádku, ale v neděli by už výmluv býti nemělo, protože kdo nejde do kostela a nemá proto nějakou pádnou omluvu, jako je třeba nemoc nebo něco opravdu nouzového, naléhavého, ten de facto hřeší. Podle toho, co jsme si přečetli, hřeší, protože nedodržuje den odpočinku, není mu ten den svatý, jak přikázal Hospodin náš Bůh. A tak dejme, aby jsme nebyli těmi nedělními hříšníky, aby jsme vždycky našli sílu a odvahu jít ke slyšení slova Božího, posilovat naši víru a setkávat se se vzkříšeným Pánem Ježíšem Kristem. Amen.